Pražská burza završila další ztrátový týden za sebou. Pozornost se zaměřovala především na energetiku ČEZ. Vývoj sledoval makléř Patria Finance Jakub Lukáš. Jakube, ČEZ, co se stalo tento týden a jak reagovaly akcie? Je to tak, do centra pozornosti investorů se z titulu obchodu na pražské burze dostala především ČEZ. Je to z toho důvodu, ve středu se konala valná hromada. Valná hromada do očekávání odsouhlasila dividendu ve výši 33 korun na akci. Zároveň byl stanoven termín, kdy se obchodoval naposledy s nárokem na dividendu. To datum bylo dneska, čili dnes se s akciemi obchodoval naposledy s nárokem na dividendu. V pondělí tudíž budeme bez dividendy, která v čisté výši znamená 28 korun na akci. Uvidíme, jaký bude vývoj v příštím týdnu, především v pondělí. V minulém roce se akcie po rozhodném dni dokázaly poměrně rychle vrátit na úrovně před výplatou dividendy. Co se týče ostatních titulů na pražské burze, tak sledované byly především banky. Banky mají za sebou stejně jako tituly v evropském bankovním sektoru poměrně výrazný pokles. Moneta, Erste i Komerční banka se tak mohou dostávat poblíž celkem zajímavých úrovních. U Komerční banky je to 900 korun, u Erste 830 a Moneta se dostala pod úroveň 77 korun. Pokles každopádně za sebou nemají tento týden jenom banky. Když se přeneseme na komoditní trhy, viděli jsme velmi zajímavý vývoj na trzích s ropou, která se stoupila v některých případech na téměř roční minima. Co za tím stojí? Je to tak. Máme za sebou poměrně divoký týden u ropy. Ropa se dostala na maxima, minima, blížící se $42 za barel, tudíž odepsala ze svých maxim letošních poměrně velkou část, asi 20%. Jsou tady určité obavy, ty pramení se států OPEC, jako je Libie nebo Nigérie. Tyto státy nejsou součástí dohody na omezení produkce a jejich produkce samotná v poslední době poměrně výrazně narostla a dostala se na několika leta maxima. Takže důvodem jsou určitě obavy dalšího vývoje pramenící z těchto dvou zemí, plus se přidává samozřejmě Amerika, kde ve Spojených státech produkce neustále narůstá. Ropu nedokázala povzbudit ani čísla týkající se zásob. Ve středu byly reportovány pravidelná čísla týkající se stavu zásob ve Spojených státech, kde došlo k výraznějšímu poklesu stav zásob ropy, ale i dalších produktů. Ropa reagovala pouze krátkodobě pozitivně a poté zamířila opět dolů. Co se týče samotné ropy, obchoduje se tak v podstatě nejníže od října minulého roku. Já věřím v to, že by zde mohl být nějaký pozitivní impuls, určité korekce toho výrazného poklesu a toho by se dalo využít prostřednictvím některých ropných titulů v Evropě. Jsou to například společnosti Shell nebo Total, které navíc disponují poměrně zajímavým a atraktivním dividendovým výnosem, který v případě Shellu například dosahuje 7%. No a když zůstaneme u konkrétních akciových titulů, tak máš nějaký tip pro investory, na který bys rád upozornil? Tak nevím, jestli to je vyloženě tip, ale zajímavý nárůst zaznamenali v posledním týdnu akcie AMD. Ty akcie nastoupaly přibližně o 20%, impulzem je uvedení nového čipu, ale i rostoucí poptávka po těžbě jednotlivých kryptoměn, co sebou nese poměrně výrazný nárůst poptávky po grafických kartách nebo procesorech. Takže AMD. Díky moc za zhodnocení. Od nás pro dnešek vše. Pěkný víkend a zase brzy na viděnou. Na viděnou.